Koukám, že tam je robotis. Říkejte mi vás, jako všichni ostatní. Ne! Ano! Nekoupila jsem dobře. Výbor. Když nebudete milejší, vezmu vás chladivem mezi nohy. Radši, posuňte si! Protože zprostí slova tehdy vůbec neexistovaly. Jedna. Mizery. Táhni třeba do pěka! Co to je? Budeme spolu tak šťastní. Vaše faninka číslo 1.